Učení, páni zkušení. Já rád bych k vám teď podotknul. Nikdo z vás nemá tušení, že v válce stojí malý úl. Z něj každé ráno vlétá ta včelka Mája, naše kamarádka včelka Mája. Máme jí co závidět, výšku, z které vidí svět. Včelka Mája, malá uličnice včelka Mája, máme křídly včelka Mája, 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 Mája zas míří mezi nás. Májo, kam zase letíš? Já si jdu prohlídnout koně. Jakého koně? Chceš mi zase frknout a vymlouváš se na koně? Kde pak, Vilíku, ale ty jsi ještě rozespalý a zdržoval bys nás. Tak co, mrně, letíš? A kdo jsi ty? Její kamarád nebo co? Ano, já jsem Vilík a jsem její nejlepší kamarád. Dej prosím tě na Máju pozor a nevodí nikam, kde je to nebezpečné, ať se jí něco nestane. No, trošku nebezpečné to možná je, ale... No ale co, mně se nic nestane, nemám strach. Počkej na mě tamhle na té louce, vrátím se. Pojď rychle, mám hlad, musím najít koně. Počkejte na mě, letím s vámi. Vidíš tamhle to hnědé zvíře? Tak to je kůň. Ten je ale veliký, pojďme blíž. To koukáš, co? Má hrozně chlupaté šaty. To je srst. A co je na něm ovádů? To je všechno tvoje příbuzenstvo? To ne, tohle jsou mouchy. Na koni se jich uživí spousta, má krve dost. Dej pozor, ocas! Co? Ohání se ocasem a když tě s ním praští, je po tobě. To jsem se ale polekala. Můžeš se zase vrátit, už to není nebezpečné. Zatím je klidný. Ty jsi ten ovád, že jo? A ty jsi Vilík, ne? A kde je Mája? Pozor, ocas! Všichni pryč! Hej, Vilíku! Vilíku, kde jsi? Ozvi se! Vilíku, kde jsi? Vilíku! Já se na to nemůžu dívat! Vilíku, uleď, nebo tě zašlápne! Neslyšíš? Uleď, musíš před ním zmizet! Pozor! Tady leží včela. Vzít sebou. Rozkaz. To je od vás hezké, že mi pomůžete Vilíka odnést. Co to mluvíš? My ti nepomáháme. Ne? Mohl bys vědět, že my mravenci jsme zdravotní policie a odklízíme všechny mrtvoly. Tak pozor, počkat, to je omyl. Tahle včelka přece není mrtvá. Dej pokoj, nepleť se do našich věcí. To je ale drzost. Раз, два, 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 раз
Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, stát. Jděte jinam, tady je všechno plné. Uložte ji napřed tady. Až se uvolní místo, tak se dá do skladu. Rozkaz! Nevypadá špatně a docela pěkně voní. Zkusím, jak chutná. Au, kdo mě to kouše do prstu? Rychle sem, ta včela není mrtvá, pojďte se podívat. Jak to? Žije, já se zblázním. Co tohle znamená? Kdo pak jste a kde to vlastně jsem? Vysvětlete mi to. Jsi u nás v mravenčí říši. Mravenčí říši? Co jsou to mravenci? Ty to asi nemáš v hlavě v pořádku. Cože nemám? Že to nemám v hlavě v pořádku? A proč zrovna v hlavě, prosím? Kdo to nemá v hlavě v pořádku, může být nebezpečný. Ztratil paměť, když upad. Aha. To se stává. Pověz nám, kdo jsi a jak ti říkají. Rychle si vzpomeň. Jako kdo jsem? Ach, to prosím, já vůbec nevím. Ty to nevíš? Co pak ty si nevzpomínáš, že jsi taky jeden z mravenců? Ano, mravenec, zapomněl jsem to. Pak ale konec toho lenošení, mravenci musí stále pracovat. Stále pracovat, rozkaz! Ach, to je strašná dřina, kořeny jsou jako kámen. Ale musím to vydržet, mravenec je pilný. Nelenoší. Spíš na stráži. Kukly se budou každou chvíli klubat ven. Převezmeš u nich službu. Rozumíš? Nemůžu vám slíbit, že tam neusnu. Už se sotva držím na nohou. Pošlu tam toho nového. To je divné, jsem pilný mravenec a nejradši bych pořád spal. No prosím, kukly už pukají a já nevím, co se s nimi dělá. Já mám taky hlad, když se probudím. Hned je nakrmím. Už jsem tady, neplačte. Hned vás všecky nakrmím, jenom prosím vás, neplačte, už to bude. Já nejsem bubník, nesmíš mě kousat. Nemůžeš se dostat ven, počkej, já ti pomůžu. Pojď. Tak, utíkej. Neplačte, hned budu krmit dál. Neulejvej se, musíš krmit, mají hlad. Ano, mají hlad, už jdu, tebe nakrmím taky. A co to děláš? Já přece nejsem kukla, co pak nevidíš? No, já promiň. Na jablko pochodem, vchod! Zdravím tě, jak žiješ? Cilíku, to jsem já, Cilík. Cilík? Já žádného Cilíka neznám. Cože? Hej, hop. A hopsák.
hop, tro, lo, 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 hop, a hop, a hop, a hop. No, podívejme se, na koho pak to číhá ten pavouk tamhle nahoře v kytce? To je pěkný neřád, když včelky nebo motýly usednou na květinu, aby se napily, připlíží se a chňapne po nich. Darebák. Majo! Majo! Co pak je, Hope? Poleď rychle ke mně, chci ti něco ukázat. A je to něco pěkného, Hope? V poslední chvíli to je k zlosti. Tady jsem, Hope, co jsi mi chtěl ukázat? Pořádně se podívej, kde jsi byla. Je tam něco zajímavého? Co pak nemáš oči? Vždyť pod tou kytkou, na které jsi seděla, číhá strašný pavouk. Já nic nevidím. To není možné, vždyť... Nebo že by se mi to jenom zdálo? Tak pozor, Hope, ze mě si nebudeš dělat legraci, když... Májo, vždyť mě ulehtáš, má. Hledám tě, Májo. Ach, Májo, právě jsem zažil něco neuvěřitelného. Čiliku. Představ si, viděl jsem včelu, která se proměnila v mravence. A víš, kdo to byl? Ten tvůj obtloustlý a lenivý kamarád. Jak mu říkají? Ty myslíš Vilíka? Ano, Vilík, to byl on. Vilík je mravenec? To má ale štěstí, že se neproměnil třeba v divokého slona. Vypadá to, jako kdyby to neměl v hlavě v pořádku. Hej, hopsa! A hopsa! Vilíku! Vilíku, co tu děláš? Vilíku! Vilíku, neslyšíš? Poslyš, Vilíku, odkdy pak chroupají včely nezralá jablka? Vilíku, to jsem já, tvoje kamarádka Mája. Mája? Ale já žádnou Máju neznám. Tak to vidíte. Říkal jsem vám přece, že se pomátl. Třeba se někde uhodil do hlavy a všechno se mu to tam popletlo. Chudáček. Kdo ví, už jsem o tom slyšel, že se může ztratit paměť. Vilíku. Krásně voníš medem. Když mravenec najde něco sladkého, musí to okamžitě odnést do mraveniště. Okamžitě půjdeš se mnou. Když tě přivedu domů, třeba za to dostanu nějakou zvláštní pochvalu. Ne, mluví samo nesmysl. A možná, že pak už nebudu muset krmit kukly. Ano, jdeme, odvedu tě do mraveniště, počkej! Májo, neutíkej! Musíš se mnou, dej se mne, neutíkej, musíš se mnou, do mraveniště! Já jsem Mája, ti říkám. Jestli chceš můj meč, tak si mě chyť. Stoj, zůstaň na místě. Tak ty říkáš, že jsi mravenec. Ano, jsem. A jak to přijde, že umíš lítat? Vždyť mravenci tady u nás lítat neumějí. Máš pravdu, mravenci to neumějí. Hopsa! A hopsa! Tohle je ale těžký případ, je? Nedívejte se na mě tak divně, kdo jste? Já vás vůbec neznám. Ale Vilíku, vždyť já jsem Hop, tvůj kamarád. Co s ním budeme dělat, Hope? Musíme mu připomenout věci, které zažil, než chudáček ztratil paměť. To je výborný nápad. Určitě si vzpomene na tetu Kassandru a na naši školu. Myslíš? No, v každém případě to můžeš zkusit. Poslyš, Vilíku, vzpomínáš si na jednu naši tetu, která se jmenovala Kassandra? Kassandra! Vůbec nevím, co to je. Vzpomeň si, byla to naše učitelka, naučila nás včely plno důležitých věcí, dokonce i lítat. Kalamasa mandrabara. Když začnu přemýšlet, tak mě bolí hlava. Přemýšlej, Vilíku, přemýšlej. Přece si vzpomeneš na svoji učitelku, která tě všechno naučila, Vilíku. Učitelka? A co to je? Já nevím. Kalamasandra, Kassandra. Co je to Kassandra? Vzpomněl jsi už, viď? Ano, vzpomněl jsem si, Kassandra je mravenec a učila nás ve škole. Co budeme dělat, Hope? Co s ním budeme dělat?
No, když to nejde po dobrém, tak nastoupí léčba šokem. Tak co? Už jsi vzpomněl? Na co jsi vzpomněl? Ano, už to mám! Hurá! Konečně jsi vzpomněl! Jsem pilný mravenec a nesmím ztrácet povídáním čas! Stůj! Když zvenku něco přineseš, tak musíš za sebou pořádně zamést chodbu. Rozkaz! Ach jo, Májo, musíme se smířit s tím, že se z něho stal mravenec. Hopsa. Zameta, zameta, pořád ještě zameta. Jak to, že se tu povaluješ? Pilný mravenec nesmí nikdy přerušit práci, rozumíš? Já už nemůžu upat, jsem hlady, prosím. Říkáš hlady, to je možné, ještě si dnes od rána nic nejet. Hej, Zrsko, pojď sem. Co je? Co se stalo? Tenhle tlusťoch upadl hlady, dej mu pořádně najíst. Tak pojď se mnou do spižírny. Jsem strašně slabý a unavený, neudělám ani krok, musíš mě tam odnést. Co se dá dělat? Ne, ne, to nechci. Já nejím motýly, mouchy a ty odporné mrtvolky. To děláš ale chybu. Vždyť jsou to přímo pochoutky. Ne, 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 ne. Už si s tebou nevím rady. Jahody nechceš, sýrky nechutná, tak co budeš jíst? Asi mi tu umřeš hlady. Zkrátka je vidět, že jsi včela. Co jsem to slyšel? Říkala jsi, že jsem včela? Ale to nic. Říkala jsem, že jsi zvláštní mravenec. Tak co vlastně jsem, mravenec anebo včela? Tady dole je plno dobrot k jídlu. Musím si tuhle louku zapamatovat, zítra si sem doletím. Teď nemám na nic chuť. Ale Májo, nebuď smutná. Pořád ještě myslíš na toho nešťastného chudinku Vilíka? Ano, pořád. Něco mě napadlo. Počkej, kam letíš, Májo? Raz, dva. Vilíku, co to znamená? Mně se zdá, že jsme se už někde viděli, ale nemůžu si vzpomenout, kde. Kam pak to neseš mého kamaráda, co? Chci jíst, mám děsný hlad. Musím mu sehnat něco k jídlu. A víš, co vlastně jí? Čím pak ho chceš nakrmit? Na co by tak asi mohl mít chuť? Nejspíš asi na med. Ale když mu chceš dát med, tak asi dobře víš, že Vilík není žádný mravenec. Už mi zase rozbolela hlava. Co je to tady za rámus? I mravenci jedí med, když ho někde najdou, to je přece známo. Jistě, když ho najdou, snědí ho. Pojď sem, hope. Už letím, hop. Chtěl bych tu taky něco říct o medu, který jedí mravenci. Vy se přece k medu dostanete jen, když ho někde ukradnete. Tak pozor, neurážej mravence, nejsme zloději. Okamžitě to odvolej. Vždyť med dělají včely. Létají z květinky na květinku, přitom pijí nektar a na nožičkách přenášejí pyl z květů na jiné květy. A to je důležité, pomáháme tím vlastně květy opylovat. Kdybychom to nedělali, tak by ani z jediného kvítku neuzrál nový plod. Tak už je vám to jasné, prosím? Všichni zmizeli, ale Vilíka nám tady nechali. Možná, že máte pravdu. Možná, že jsem včela, ale pořád to nevím jistě. Ty jsi včela, Vilíku? Ano.
letě, tak to bych mohl zkusit letět. A hopsa, hop! Lahůdka. Je to jasné. Jsem opravdu včela. Nakonec se našemu Vilíkovi paměť přece jen vrátila. Chvíli to trvalo, ale vzpomněl si, že je včela. Májo, Májo, kde jsi? Nic se nezměnilo, už zase mi uletěla. Májo! Vilíku? Aha, nevidím tě.